Nedivíme se, že voláte po spravedlivějším rozdělení daní, protože všichni známe, jak ta ukřivka vypadala a jak by měla vypadat. Samozřejmě největší přínos víme, že přinese městům od mezi těma 2 až 5 tisíc obyvatel. Pro Zlín je to procentuálně malá částka, ale jak víte, v dnešní době každá korunka dobrá.